Skvostné renesanční jádro města Prachatic vypovídá o slavné historii, o zlatých časech solné stezky a také vládě mocných Rožmberků. Právě jim byla věnována muzejní noc v Prachatickém muzeu. Stala se jednou ze zajímavých položek letošního bohatého rožmberského roku, který připomíná velké jubileum, 400 let od konce mocného a slavného rodu Rožmberků. Muzejní noc, oblíbené kulturní setkání, představilo tentokrát novou tematickou expozici, která připomíná mimořádný státnický čin posledního Rožmberka, pana Petra Voka, kterak obětoval rodinný poklad, aby zachránil jižní Čechy před rabováním pasovských žoldáků. Tuto událost si veřejnost mohla při vernisáži připomenout také prostřednictvím živých obrazů, stylizovaným příběhem, který doložil, jak těžké časy nastaly a jakým příkořím museli čelit zdejší měšťané i lid poddaný. A kdy se jinak blahodárná živá obchodní tepna, zlatá solná stezka, stala i cestou žoldáků pasovského biskupa na jejich tažení do Čech, ale naštěstí pak i zpátky do Pasova. Ale pojďme nahlédnout. Právě tento příběh vypráví nová expozice. A jak a proč, že sem vlastně žoldáci přišli? No, přihodilo se to tak, že pasovský biskup Leopold v rámci intrik, které na císařském dvoře probíhaly, vtrhl do Prahy. Prahu se mu dobít nepodařilo, takže se obrátil a slíben žold, který měli jeho vojáci dostat, se nekonal, takže vojáci si vybírali tady v jižních Čechách po svém. No a byl to právě Petr Vok, který vlastně ty pasovské žoldáky vyplatil. Jak vidíte před sebou, představuje okamžik, kdy Petr Vok vyplácí pasovské žoldnéře. Že je stěžejní událost celé té aféry. Petr Vok sedí uprostřed, už teda má myšlenky spíše na nadzemský život, je pár měsíců před smrtí. Vlevo je jeho účetní Vít Voštírálek, který má na svědomí celé to vyřízení, jako zmincování rožmberského pokladu a přivezení peněz. Ten fešák s tím chocholem na klobouku je jeden z velitelů pasovského vojska, hrabě Althan. A vpravo od něj je jeden ze žoldáků pasovských, který, jak vidí, se již velmi těší na peníze, kterých je značné množství. Diplomatický Petr Vok domyslel, že pro zemi nejrychlejší a nejméně bolestné bude žoldákům intrikány na císařském dvoře slíbený žold zaplatit a přimět je, aby odtáhli. I teď, i v časech budoucí o něm kdo chce povídá, co chce. Když bylo v Čechách nejhůř, jediný se za ně postavil. To nedokázali ani u nejvyššího dvora, ani ostatní rytíři. Že šlo o událost opravdu mimořádnou i v evropském měřítku, doložil nejen slavný rožmberský kronikář Václav Březan, ale psalo se o ní dokonce i v dobovém tisku, dokonce až v Paříži. Mezi unikáty patří ovšem například i dobová vyobrazení německých, českých a polských měst. A souvislost s Prachaticemi, jednak tudy rabující žoldáci táhli, jednak podnes právě toto město nese skvostné stopy časů bohatství solného obchodu, půvabu renesance, časů, v nichž Prachatice patřily do majetků pánů z Růže. Rožmberské období se Prachatic dotklo zásadně. Bylo to vlastně 16. století, kdy město doznalo největšího rozkvětu. Právě díky kvetoucím obchodu na Zlaté stezce město bohatly i jednotliví měšťané, takže bohatství města nebo obce prachatické můžeme vidět na jedné z největších a zároveň nejkrásnějších renesančních radnic v Čechách. No a bohatství měšťanů nám dokládají dochované měšťanské domy, většinou právě ještě s renesanční fasádou. Ale pak přišel zlom. Habsburkové Zlatou stezku zastavili. Místo soli z Pasova přikázali dovážet sůl z jejich rakouských solných dolů. Konec obchodu na Zlaté stezce způsobil velmi rychlé schudnutí, jak opět obce, tak i měšťanů.
No a to, co tehdy bylo neštěstím pro obec a zdejší měšťany, je štěstím pro nás. Oni totiž tím, že neměli dostatek finančních prostředků, nemohli své domy měnit podle soudobé módy, vzhled těch domů, a proto nám zůstala většina těch objektů jakoby zakonzervována v tom renesančním vzhledu. Projít se Prachaticemi je zážitek sám o sobě. Nádherné domy podnes vyprávějí už pozapomenuté příběhy slávy, udatnosti i bohatství. I časy Rožmberků, vždyť jedna z hlavních městských bran, nese dokonce i paralelní erb pánů z Růže, slavného rožmberského jezdce. I ten dokládá velikost rodu prvního po králi. Při procházce po náměstí určitě nepřehlédnete skvostný historický dům, sídlo Prachatického muzea. Důvodů, proč ho neminout, je hned celá řada. No, neměli by ho minout nejen kvůli této rožmberské výstavě, nejen kvůli nové expozici věnované svatému Janu Nepomuku Neumannovi, ale i kvůli stále oblíbené a stále hodně navštěvované expozici o Zlaté stezce, kterou jsme otevřeli v loňském roce. Tak návštěvnost je, dá se říct, ohromná a zápisy v návštěvní knize jsou takové, že kdyby jim měl člověk jenom z poloviny věřit, tak jsme považováni snad za nejlepší muzeum vůbec. Výstavu Poslední s Bohem rožmberského velmože můžete v Prachatickém muzeu navštívit do konce prosince. Informace o ní i o dalších bodech bohatého kalendáře rožmberského roku najdete na internetu. A důvodů k půvabným a zajímavým výletům objevíte v Jihočeském kraji spoustu.